O pomoc nás požádala Simona, která je zoufalá ze svého manželství. Ignoruje má, robil si zo mě služku a... Já si myslím, že se chovám dobře. Kontroluješ má, kam idem, výdavky mi kontroluješ. Máš se dobře, žiješ si dobře, osim je postaráno, si žijem, o tebe je postaráno. Stále zatvorená, tomu ty hovoríš, že si žije dobře? Jakou roli hraje v celém příběhu sestra Alena? Nepřišel bych, kdybych věděl, že tady bude. Já ho nemůžem ani vědět, já se mu vyhýbám, jak se len dá. On je arrogantný, on by chcel každý ho vlastnit, rozkazovat. Sledujte další skutečný příběh v dnešních nebezpečných vztazích. Uhodil tě někdy, Robert? Čo? On tě zbil? No tak v tom případě odejdi. Já jsem přesvědčen, že spousty jiných žen by rádo měnilo. Dámy a pánové, přátelé, přivítejme Simonu u nás. Simonko, seď, seď. Ahoj. Sedni si u nás. Tak. Musím říct na začátek, že ty jsi nervózní. Ne, jsem taká zúfalá, nešťastná. Já už nevěděla jsem, co mám robit, tak proto jsem vám napísala, požádala vás o pomoc. Já... Neplakej. Neplakej hned. Neplačujem, ale je to těžké. Jsi naštvaná? Ani nie, naštvaná, skôr zúfala, neviem ako ďalej, ako bude moja budúcnosť, čo bude so synom a to manželstvo vyzerá, že je v troskách a neviem čo ďalej, nie som skúsená v tomto, vydávala som sa veľmi mladá. Zamilovaná? Byla si zamilovaná? Bola som zamilovaná. Hodne? Veľmi, veľmi. A dá sa říct, že slepie, Simono? Že si vlastně vůbec... Dá se povedat tak, Robert má okuzlil, byl taký mladý, ctižiadostivý, priebojný, vedel ľahko zarobiť peniaze a prostě nalákal ma na život do Prahy. Myslela jsem si, že všetko bude fajn, že to bude mať priateľov, že sa mu bude venovať a ignoruje ma. Odkedy sa nám narodil syn, venuje sa viac jemu, mňa už ani nevidí, robil si zo mňa služku a... Ach jo, tak... Pojďme to trošku rozplést. Ten tvůj příběh vlastně, protože já ho budu nazývat tvým příběhem, se začal vlastně u vás na Slovensku. Ty jsi z malé vesničky. Ano, já pocházím ze Slovenska, z východného, z malé dědinky a také neskúsené dievča. V podstatě jsem byla aj doteraz tím, že vlastně já stále jsem doma, držím ma v tom dome. Já nedostávám sa medzi ľudí, nemám skúsenosti so vzťahmi, neviem teda ako... Snažím sa manželovi vychádzať ústretí, obskakujem ho okolo neho, on vôbec nevenuje mi pozornosť, ale na druhej strane snaží sa ma kontrolovať, kontroluje moje výdavky, kontroluje... Počkej, inými slovy, to je ako ideš na nákup a ako musíš dokládať účtenky. Musí mi všetko schvalovať, čo chcem niečo kúpiť, musí mi schváliť, že toto môžem kúpiť. Chceli sme pomôcť sestre, keď tu bola na štúdiách a tiež sa vyjadril veľmi negatívne. A pritom on je človek, ktorý nemá problém ako s peniazmi, vie ich zarobiť a niekedy mám aj to strach, lebo tie peniaze spôsobom, akým zarába, narobil si veľa nepriateľov, možno dá sa jako, povedať. Že se fakt jako, že bojí, že by se mohlo něco stát. Tak áno, mám strach o rodinu, mám strach o budúcnosť a sú tam aj také veci ohľadom syna a jeho zdravotného stavu, ktoré ma tiež trápia veľmi. A to mě zajímá, co se deje se synem. Syn má 11 rokov. Uh-huh. A ako každý taký chlapec v jeho veku, tak venuje sa športu. Lenže je diabetik. Aha. A toto je dosť nešťastná kombinácia, alebo ten hokej je predsa len kontaktný šport, je to veľmi namáhavý šport. Namáhavý, a vidím na ňom, že nezvláda to. Že je unavený. Že je unavený, ale manžel, on sa vidí v tom, že áno, ten náš syn, že Marek proste, že on bude úspešný hokejista, že dosiahne nejakú kariéru a tak, ale pritom ja vidím na tom chlapcovi, mne ide o to zdravie syna, o to jeho šťastie a proste... Jinými slovy, je to přesně to, co se kolikrát naplňuje, že někdy maminka, někdy otec si plní přání prostřednictvím dětí. To, co sami nedokázali, tak chtějí, aby dokázalo to dítě. Ano, ale ako keby to ani nebol jeho syn, lebo on prostě v prvom rade je predsa to zdravie toho dieťaťa. Určitě, to s tebou souhlasím. Prvoradé, na to mi najviac záleží, ale jemu ako keby ani nie, len prostě myslí si, že a čo, chalanisko to zvláda, ale prostě ta diagnoza...
ten diabetes, je to, vyčerpává ho to? No to určitě, o tom vůbec nebudu pochybovat. Mě zaráží, já se to dozvídám teď, o tom si mi vůbec nepsala. Vím samozřejmě o tom, že máte spolu syna 11letého. Řekni mi, ale přece i tátovi musí záležet na zdraví svého syna. Jako to přece nemůžu jako prioritu určit to, že chci mít syna, řeknu, hokejistu nebo vrcholového sportovce na úkor zdraví, protože on to stejně nepůjde. Cynik, jako keby nemal ani troška, ani štipku empatie. Jako vůbec. Nevím. Nechápem to, myslela jsem, že právě tím, že dostaneme se sem do této relácie, že ti napíšem, tak myslela jsem, že někam se to posunie, že se mu otvoria oči, a už v podstatě nevím ani, čím zariskovala jsem, že možno ztratím všetko, ale ani nevím, co bude zajtra. To je přesně ta věc, kterou ti říkali mý kolegové, říkal jsem ti i já, protože tak, jak já vnímám tvého muže, jak vnímám to, co jsi mi napsala, tak jsme ti opravdu říkali, že to může být naprosto fatální konec, jako že to prostě... Někdy mám aj sama pocit, že možno sama chce zbavit, lebo bylo to hned na začátku vzťahu, on vedel tie peniaze zarobiť rýchle, dobré, postavil dom a vlastně těsně před sobášom on mi predložil predmanželskú zmluvu s tým, že pokiaľ já podám žiadosť o rozvod alebo mu budem neverná, že nedostanem absolútne žiadne finančné prostriedky od neho. A to sa aj bojím, že vlastne tým pádom by mu súd mohol zveriť nášho syna. Mm-hmm. A ja vlastne prídem úplne o všetko. O syna. Tak kdyby si mu byla nevěrná, tak bych to ještě pochopil. Zase na druhé straně, kdyby on se jenom rozhodl, že tě bude nějakým způsobem zamykat v té zlaté klíčce a ty nebudeš mít možnost úniku a prostě se rozhodneš se rozvést jenom proto, že už nejsi šťastná a spokojená. Je to takové... Mama předtím varovala ještě před svatbou, lenže já jsem ho naozaj skutečně jsem ho milovala a mala jsem právě z té jeho povahy, že je taký rázný a že bude sa vedieť, že bude dobrým otcom pre naše dieťa, že bude sa vedieť o neho postarať a zabezpečiť jeho potreby. Teďka ti nechci podsouvat větu, ale máš pocit, že si naletela? Myslím, že možno áno, ale som bola mladá, naivná, nevedela som, ako beží život. Možno len z televízie, z nejakých telenoviel. Tak telenovela a život, to opravdu kolikrát nejde dohromady. Tam ty situace se většinou hezky vyřeší, dřív nebo později. Pojďme k jedné věci, která mě zajímá, a to je vlastně ten počátek toho manželství. Máš pocit, že z jeho strany tenkrát to taky byla láska? Z Robertové strany, že tě miloval? Nebo že to byl kalku? Já jsem to viděla tými růžovými okuliarmi, milovala jsem ho. Ale tím, že predložil tu predmanželskou zmluvu, tak možno už počítal s nějakou tou do budoucna, že chce mať nado mnou kontrolu, že chce prostě všetko riadiť, chce rozhodovať o veciach. Možno si chcel so mňa spraviť do budoucnosti služku, aby som... Zase na druhé straně někdy já jako nemám úplně vyhraněný názor na předmanželskou smlouvu, protože jsou samozřejmě situace, kdy je dobré na obě strany to ošetřit tak, aby v případě toho rozchodu se to zase narovnalo, aby nedocházelo ke zbytečným konfliktům, ke zbytečným hádkám. Přece jenom, ale vy jste byli mladí. I když je o kousek starší než ty, tak byli jste mladí oba dva. A tam mi to připadá takový jako docela zvláštní. On už ten majetek měl tenkrát, ty peníze? On už opravdu měl takovej... On už vtedy si věděl zarobit. Nebyly to ještě také velké peníze, možno na začátku, ale věděl si. Prostě nebyla situace, že mal by problém s peniazmi. On vždy věděl, poznal správných lidí. Má některé těch šefty, jak povedať, mal také, že já jsem to nich neviděla. Ani si nechtěla být ráda. Možno ani jsem nechcela. On prostě... Věděl. My jsme si do roka vlastně postavili veliký dom na předměstí Prahy a... A tam žijete? Ano. Ale nešťastně? Z mojej strany. Nešťastně. Myslíš si, že on je šťastný? Myslíš si, že tě tvůj muž miluje? Milující muž se nespráva tak, jako on. Divila by ses. Někdy se lidé chovají právě proto, že milují tak, jak by to nikdo nečekal. Ale chcela bych, aby samo vlastně teraz prostřednictvím tohto otvorili oči, aby pochopil některé věci. A hlavně to, ako sa správa k nášmu synovi, že
mal by viac dbať do toho jeho zdravia. Prosila som ho, prehovárala som ho, aby sme ho dali na iný šport. Áno. Je milión športov iných, určite, ktoré určite nie sú možno až tak fyzicky náročné a zohľadniť predsa ten jeho zdravotný stav, tú chorobu. Ten chlapec môže mať z toho vážne zdravotné komplikácie. To určite. To s tebou souhlasím, to je alfa omega úplne všeho a myslím si, že by to takhle mělo být. To, co říkáš, má naprostou logiku. My, když jsme ten příběh dávali dohromady, tak nás pár skutečností samozřejmě překvapilo, zarazilo. To, že tvůj muž je takový, jak ho popisuješ, k tomu se bohužel musím přiklonit i já. Na druhé straně ty jsi tady zmínila sestru. Sestru, zatím ano, jenom tak okrajově, protože ona tenkrát přijela studovat do Prahy vlastně, chtěla a potřebovala malinko pomoc. Ano, my už jsme byli usadení v Prahe, už jsme bývali vo vile, tak ona přišla studovat do Prahy. Vybrala si aj preto štúdium tu v Prahe, lebo sú to väčšie možnosti aj bližšie, že bude ku mne, že sa môžeme viacej stretávať, viacej byť tak spolu. Lebo máš ji ráda? Áno. Ona tebe má teda taky hodně ráda. Já myslím, že to o tom určitě nepochybuju. Jenom ta věc ještě, když potřebovala pomoc, ty si potom šla za svým mužem a poprosila. Ano, to jsem už vzpomenula. Tak, ano, a poprosila si ho, tak co on ti vlastně tedy řekl? Jako... On mi na to prostě arogantně odvetil, že stačí dost, že živí jednu Slovenku a že druhou už nebude. No, tak to jsem možná a ani nechtěl slyšet. A vážně šlo len o požičku, ona prostě potřebovala popri studiách nějaké peníze navyše. Jasně, tomu rozumím, to je... On s tím nemal, jako on finančně určitě by mu tě peníze nechybaly, len prostě... Arogantně se k tomu postavil a dost cynický a necitlivý. A jestli to dobře chápu, tak je to přesně ten moment, kdy ty se k žádným penězům nedostaneš bez toho, aniž by on si toho všimnul. To takže bys je nemohla. On mi kontroluje výdavky, musí mu povedat, co chcem koupit, povie mi ano, nie, můžeš, nemůžeš. Nemůžem si dovolit minout ani korunu na noc. Být bohatá a přitom chudá. Je to paradox, ale... Já ti alespoň malinko zlepším náladu, protože my někdy přinášíme překvapení nakonec, ale dneska uděláme výjimku, bude to na začátku, abychom ti spravili náladu, protože právě teď přichází tvoje sestra Alena. Alenko! Ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Dvě Slovenky v jednom pořadu. Dvě Slovenky v jedné domácnosti tvého muže, to taky tedy musí být opravdu zážitek. Já jsem rád, že jsi přišla, že jsi udržela to naše tajemství. A já děkuji. Tak je to úplně super, protože hele, konečně vidím, že se usmívá, že jí září oči, protože to je taková hromádka neštěstí. Musím říct doslova do písmene. Ale no, my když jsme si ale spolu povídali ještě úplně v zákulisí a předtím, než se připravoval tady ten pořad, ty jsi mi řekla takovou jednu zajímavost, že ty jsi napřed vlastně sestře, a teď to použiju tak, jak to je, trošku záviděla na začátku. Ano. Keď jsme byli mladší, tak já jsem jej záviděla, že vlastně si našla bohatého muža, odstěhovala se do Prahy, mala všetko, na co si vzpomenula. A potom jsem chcela být jej na blízku vlastně, tak išla jsem študovat aj já do Prahy a chcela mi pomôcť Simonka vlastně finančně, lebo štúdium je drahé v Prahe. To je ta pravda. No a ten jej hajzel sebecký, pardon za výraz, povedal, že nebude živiť dve Slovenky, takže... A pritom peňazí má toľko, že by ich mohlo rozdávať. Jaký ty s ním máš vlastně vztah? Úplne zlý, ja ho nemôžem ani vidieť. Ja ho nemôžem ani cítiť, ja k nej chodím na návštevu, my sme sa videli naposledy pred dvomi týždňami, no keď nebol doma, takže ja ho nemôžem ani vidieť, ja sa mu vyhýbam, jak sa len dá. A na začiatku to takové ale nebylo? Tak keď som išla študovať do Prahy, tak potom som vlastne bola na blízku a zistila som, že čo je zač vlastne, že tie peniaze si to zarába prokoupla, tak všelijak, no. Takže nemá to tak rúžové, jak to vyzerá. Ty, když jsi to poslouchala tady v zákulisí, ano, asi jsi se dozvěděla i spousty překvapení, protože jak já znám Simonu, tak ti možná ani spousty věcí vůbec raději nepovedala, neříká. Nepovedala, radši, hej. Že jo, aby tě chránila. Určitě vlastně. Ano, no. My se máme rádi, takže povedala jen to, co uznala za vhodné.
Jinými slovy, když to teďka ale přeženu a půjdu zpátky na Slovensko, ani maminka neví, že se vlastně necítíš dobře, že nejsi šťastná, že její vnuk... Ona ke telefonu, já jim povím, že všechno je v pořádku, aby taková se nebala, ta zdvořilostní fráze. Starosti navyše, jasno. Holky, ale co s tím? Protože zase na druhé straně... No já jsem ráda, že začalo to jako tak řešit a doufám, že se to už nějak vyřeší, lebo to tak to se žít nedá to... Kdybyste ale znali reakci Roberta, když jsme mu říkali, že vůbec... No vím si to představit. No, do televizního pořadu, tak to bylo prostě... No, on je arrogantní sebec, on jej prostě nedovolí nakupit nič, nič si nemůže na seba koupit, všetko mu musí odsouhlasit. Prostě úplně je to absurdní. Doma ji udrží, ano. To je, co by si dělala ty v takové situaci, kdyby si se ocitla? No je to těžké, protože mají 11-ročného syna a je to těžké, tak... Není to jenom tam o tom zbalit si kufry. Tam má peníze. Ne, bojím se, že přijde mají toho syna, lebo on má peníze, má vplyv, ví, jak v tom chodit a vysudí si syna a já budem. Jestli tomu dobře rozumím, ty by si z toho manželství už dávno utekla, kdyby si se nebála, že přijdeš o syna? Je to těžké. Já tím, že já jsem se vydávala velmi mladá, já nemám zkušenosti s těmito věcami. A toto už bylo taká krajná situace, že jsem se obratila na vás, lebo jsem myslela, že aspoň jeho donutím, nech se mu otvorí oči konečně. Jasně. Taková jakože psychologická vsuvka, jak ho rozebrat. Ale išla jsem do toho s tím, že možno ztratím všetko a nevím, co bude zítra. On si na nás původně chtěl najmout tedy právníky, to musím říct, jako, že co to děláme za však nesmysly. Však má na to peníze, však proč by to... My jsme mu potom vysvětlili, že tady nic v žádné právní rovině není, že naopak si budeme jenom povídat, což je pravda. Což je no pravda. S ním se rozprávat nedá o ničom. On je arrogantný, on by chcel každýho vlastniť, rozkazovat. To je jej povedal, že mu ani nedokázala dať zdravé dieťa. Tak to už je čo za de... Nech si ho porodí sám teda. Což možná je dobře, že nemůže. Chvála Bohu, lebo taky další deb, to nevím, co by bylo. Tak. Alternativy. Kdyby si se rozvedla, bojíš se, že sice se rozvedeš, nic nezískáš a ještě přijdeš o syna. To už by jsem byla úplně... To je nejhorší. Ty si myslíš, že ty jeho konexe prostě sahají tak daleko, že by to vyhrál? Ale byl by hlavně schopný urobit pro to všetko možno. A už len možnost nějaké pomsty, že... Fakt, až takhle by to šlo daleko, jako myslíš? Nevím. Já už toto byl pro mě dost zúfalý a odvážný pokus. Holky, vy jako sestry, když držíte při sobě, bavíte se i o normálních věcech třeba, když se spolu potkáte, nebo toto je prostě takovej... nevím, taková mlha strachu, obav, že prostě se tam necítíte dobře v tom domě, když pijete to svoje kafe, nebo já nevím, jestli si tam dáte skleničku vína, nebo něco. Tak já tam chodím v prvom rádě, keď není doma, jinak se stretáváme jakože viac menej 2-3 týždně, ale jinak... Můžete spolu jít třeba jako, já nevím, do kina, nebo se bavit, jako třeba, že by pohlídal si na... můžeš tady ty věci? Nie, to já musím ještě ho vozit na ty tréninky hokejové, s kterými sama vlastně nesouhlasím, lebo naozaj siahá to už na to jeho zdravě. A kdyby si ho tam neodvezla, tak co se stane? Kdyby prostě nešel na ten trénink? Myslím, že by som to mala na stole. Akože... Fakt? Ano, by mi to... Můžu se zeptat ještě na jednu věc? Mm-hmm. Uhodil tě někdy Robert? Čo? On ťa zbil? Zbil, no... Dal mi facku. No, tak to by urobil to posledné. No, tak toto sa už musí nejak vyriešiť. To jak môžeš takto žiť? Preto sme tu. Lebo si... No, tak dúfam, že už sa to dá nejak do poriadku. On si uvedomí už konečne, že čo robí a... No, on si neuvedomí. S ním sa v prvom rade nedá ani normálne rozprávať, nie ešte, aby si on... Jeho nič nezmení, podľa mňa už. No. Nechci být natolik naivní, že bych si myslel, že dospělého člověka můžeme změnit jedním televizním pořadem. To si prostě nemyslím. A jeho nemyslím. Určitě nie. Jeho nikdo nezmění. Nemyslím si to. Já vím, že i ti, kteří se na nás dívají, tak na jedné straně ti dávají za pravdu, na druhé straně tě nechápou, myslí si, že by se směla určitě zbalit, odejít. Ti, kteří zažili něco podobného a věřím tomu, že je spousta takových žen, které jsou uvězněny, ať už tedy v té pohádkové zlaté kleci nebo v jakékoliv jiné kleci. Ne, ale čo z toho mám, keď vlastně
Nikam nemôžem poriadne ani chodiť. Kontroluje mi výdavky. Doma nic. Mu robím služku. Nemáš z toho nic. Nemáš toho Nemám vôbec z toho nič. Nič. Radšej by som mala možno toho chudobnejšieho nejakého pri sebe partnera. Ale normálny život. Normálny. A môžu byť ešte osobní? Žijete spolu intimne alespoň? Už dlhú dobu nie. A to naozaj len keď vyslovene, že on chce, ale... Takže manželská povinnosť doslova do písmene? Ano. Bez citu? Iba keď on. Já si neumím tady ty věci vůbec představit. Já si je vlastně ani vůbec představovat nechci. To je... Já vůbec nevím, co se stane ve chvíli, kdy on sem přijde. On sem přijde. To je prostě fakt. On sem přijde? On sem přijde. On sem přijde a já jsem ale na jedné straně rád, že sem přijde, že asi je opravdu tak odvážný, že si myslí, že nám to všechno vysvětlí. Protože když jsem s ním mluvil v zákulisí, tak říkal, že to jsou prostě holčičí keci tady ty věci. A že ta realita je prostě někde úplně jinde. Takže on má odvahu sem ještě prísť před kamerou. Víš, chlapi jsou někdy různí a někdo má opravdu jako ten svůj život poskládaný úplně z jiných hodnot. Já si netroufám říct, že bych je odsuzoval, ty hodnoty. Ale čo je viac jako rodina? Nic. Prostě mělo by to být tak, že na jedné straně já chápu pravidla. Je prostě manželka, je syn, je nějaký závazek, a nebo teda, když to nefunguje, tak se to má řešit tak, aby to všechno fungovalo v jiné formě. To znamená, abyste se třeba rozvedli, ale abyste byli šťastní, protože já si vůbec nedokážu představit, a to je to, co říkám, že na jedné straně ty si nám napsala, protože jsi smutná, nešťastná, navíc se bojíš o to, že jednou přijdeš o všechno, a teďka nemluvím o tom pozlátku, ale mluvím o synovi. Na druhé straně, ale třeba on to bere tak, že je to všechno v pořádku. Z jeho pohledu, já možno, hej. Třeba má přijde doma, vždycky domů, ano, je navařeno, je uklizeno, o syna postaráno. Ale žádná empatie a žádné také nějaké, že vím, jak se cítí ten druhý člověk, který je mi v podstatě nejbližší, lebo je to moja rodina, je to moja manželka. Ako ten syn, že či je spokojný, nie je spokojný, či nemá zdravotné problémy, prečo zrovna ten hokej. A ja mám pocit naozaj, že možno by sa našiel aj v inom športe. A bojím sa o to jeho zdravie, lebo tie tréningy sa o tom sú synem. Čoraz tvrdšie a tvrdšie. Bavíte sa o tom s Markem? On ako keby sa možno aj otca trochu bál a mal nejaký rešpekt pred ním. Takže jeho na jednej strane ten šport baví, ale už mám pocit, že sám si uvedomuje, že je to nad tie jeho zdravotné limity. Mhm. A co se stane, když se něco stane? No veď, a teraz to je to, čo ma najviac trápí, lebo to je jediné dieťa naše a... Já na tobě vidím, že ty by si dala všechny ty krásné věci jenom za kousíček štěstí. Asi hejno. Holky, pojďme si poslechnout Roberta. Co si o tom myslí? Já to nechápu, dělám pro ní první, poslední, ale stejně jí to nestačí. Jestli si myslí, že když odejde, že jí bude líp, tak ať klidně jde, ale odejde z nahou. Tak myslím, že to není ani na potlesk, ani na žádný obsáhlý komentář. Asi to řekl ještě přímočařeji, než bych to já možná očekával. Na druhé straně já si myslím, že, a fakt si to myslím, že on vůbec neuvažuje o tom, že by tě neměl rád. To je, já se ho na to ale zeptám. Ale aká je to ta jeho láska? Nevím, a já se ho na to zeptám. Robert přichází. Roberte, dobrý den. Posaďte se u nás, prosím. Ahoj. To je takový, jakože úplně... No, Roberte, úplně první otázka. Upřímně, milujete svoji ženu? Ano, miluji. No, určitě. Toto je láska? Víš něco o láske? Alebo sám sebe len ľúbiš? Je to láska. No, áno, sám k sebe, že?
Je to láska. Mm-hmm. Je to láska. Je to láska? Tak mal by si za mě správať v prvom rade inakšie. Ja stále som doma zatvorená. Kontroluješ ma, kam idem, výdavky mi kontroluješ. Obskakujem ťa, robím pre teba všetko a aj to, čo sme sa bavili ohľadom Marka, on, ten hokej naozaj, on proste není... Všetci z nej nebudeme vychovávať chcípáčka. Ale áno, ale zober si, že on má diabetes. To je vážna diagnóza a proste to telo je oslabené tým, že on si musí píchať ten inzulín a stane sa niečo a... Já si myslím, nevím, že jsi si příliš utlocitná, protože... Ne, nie som utlocitná, ty to nechápeš, ty to... Moje dieťa, ty... Bereš ho ako svojho syna vôbec. Na tohle téma jsme se bavili několikrát, mnohokrát a vždycky to skončilo stejně. Ale je mimo iný chvíľa. Áno, lebo strebeš stále svoje, nenecháš povedať jej názor. Vydělávám peníze, dělám jich dost, máš se dobře, žiješ si dobře. O syna je postaráno, o tebe je postaráno. Tomu ty hovoríš, že si žije dobre? A myslím si, že tady ta reakce tě docela... Že ju kontroluje, že si nemôže na seba nič kúpiť? Proč do toho zapýtáš? Nemáš žiadne slovo, pretože ju mám rada a vidím, jak sa trápi. Ja do toho nezaplietam, sestro, ona sama vidí, mama rada vie, aká je situácia. Ja sa do toho vložím, pretože sestru sme sem pozvali Robertem. To je naše právo, naše možnost, takže já si myslím, že tento trojlístek prostě by si měl některé věci vysvětlit. Nepřišel bych, kdybych věděl, že tady bude. No, tak to ani já jsem nejnadšená, neboj se. Připadá vám naprosto normální, aby vaše žena musela ukazovat účtenky, kolik utratila za běžný nákup? No, ty by si to robil? Jej ukazovať účty? Víte, já jsem pedant, já jsem podnikatel, já si musím udržovat účty, musím mít neustálou kontrolu nad vším. Možná, že to je někdy nad rámec, ale nepřipadá mi to nepřirozený. Ne, vůbec ne. To je úplně. Jak by vám bylo, kdyby jste vychovával syna a vaše žena pracovala a kontrolovala by vám účty? Jak by vám bylo? Jak byste se cítil? Úžasně, že? No? Já se na to dívám jinak. Vy se na to díváte jinak. Jako já se na to dívám ze své pozice. Ano, jako ten majestát, hlava rodiny. Ano. Ano, že vy rozhodujete, vy prostě víte. No, jsem ten, kdo zařizuje pohodlí, bezpečí. Víte, já jsem si vždycky myslel, že dva lidé, když žijí spolu, a to už vůbec nemluvím o tom, když se spolu vezmou a mají rodinu, tak že prostě ty věci jsou dohromady. Takhle mě to učili doma, takhle naši žili, takhle žila babička s dědečkem, takhle žijí mý přátelé. Já si neumím představit, že bych říkal, toto je tvoje a toto je moje. No. Ale on má pocit, že potřebuje rozhodovat, že musí všechno riadit, jako keby som byla jeho zaměstnanec alebo služka. No při některých věcech si mi dokázala, že to rozhodování ti nejde. Při jakých? To mě zajímá. Například se synem. Tam je taková ta bublina kolem něj v pořádku. Ale chcela jsem se v dobrom s tebou dohodnout. Ty víš, akom je zdravotnom stave. Víš, aká je situácia. Nemůže kolem dítěte ale... prolítnout moucha a ty jsi z toho nešťastná, to nejde. Ale to nie je. Ale keď má zdravotné problémy, proč ho nutí na dráme? Na hokej chodí rád, baví ho to. Áno, pred tebou. Robert... On sa ti bojí možno aj povedať, ale ja to na ňom vidím, že tie tréningy chodí zničený, sú namáhavé a sú čoraz ťažšie a prostě. On s tou jeho diagnózou prostě mohl by uspět v hociakom inom športe, ale ten hokej to nie je ty, potrebuješ mať z neho hokejistu, jak keby, ja neviem, potreboval splniť. Protože na to má, jenom potrebuje tu pevnou silnou ruku, ale podporu. Ale on má zdravotné problémy, ty tomu nerozumieš, že nevládze ten šport vykonávať? Je spousty cukrovkářů a... Roberte, hrál jste někdy hokej? Hrál. Nie, protože chcela by mal syna. A hrál jste někdy hokej... Když vám bylo špatně? Hrál. Kolikrát? To přesně nevím, ale hrál. Bylo mi špatně mnohokrát a dělal jsem věci, které jsem dělat nemusel a musel jsem je dělat. Neříkám, že to je od dítěte nutný. Mě špatně teď. Teď je mě špatně z toho, co říkáte. Ale někdo být silnej musí. A jste silnej? Ale proč to dítě? Však to dítě má 11 rokov. Musí mít příklad. Ale je to 11-ročné dítě. S pánem Bohem. To jsem neslyšel. No, já nechci útočit na někoho, koho vlastně pořádně neznám a je taky pravdou, že se snažím nepřiklánět na ničí stranu,
dokud neznám všechny podklady k tomu, co se vlastně všechno děje. Já vím, že tady je spousta věcí ve vzduchu, které se nikdy nevyslovily nahlas. To je případ Simony, která se na nás obrátila, která nám napsala příběh. V tom příběhu je napsána strašná spousta jiných věcí, které vůbec nechci otevírat. Vůbec. Vůbec je nechci otevírat, protože si myslím, že to sem zkrátka nepatří. Řekněte mi, jak dokazuje dospělý muž svý ženě, že ji miluje? Takto? Může mít, na co si pomyslí. Jako, ale co si myslíte? Ty věci, jako věci jsou to, co je manželství, co je láska. Všechno má svůj řád, všechno má svůj pořádek. I účty, i kontrola v rodině, i kontrola manželky. I kontrola výdajů. Ty chceš, čo ty rozhodneš, čo... Jako keby som ja nebola svojprávna, nemohla sama rozhodnúť, povedať. Ale pořádku, řekni mi, kolik potrebuješ, ja ti to dám. Ale budeš sa pýtať, na čo to je, na hento nepotrebuješ, áno, hento, na to ti dám, na to ti nedám to. Co se stane, když se koupí něco, co vám se zrovna nelíbí? Ježišmá. Představte si, že půjde a koupí si... Ale nebudu to vyčítat. Ne, nebudete, jo. Takže když si půjde koupit troje boty za ráz, protože je nepotřebuje, ale jenom protože na to má, tak je to v pořádku? Ne. Není. To jsou zbytečný výdaje. No... Zbytečné výdaje možná ano, s tím musím souhlasit, protože člověk nepotřebuje troje boty za ráz. Na druhé straně, když to má být náplast na lidskou pitomost a na štěstí, tak při vší úctě, já to se vám omlouvám, je to snad jediná kompenzace. Pokud bude chtít, můžeme jít na pěknou dovolenou, jet kamkoliv. S váma? To by bylo za trest asi. Můžete mi říct, o čem se tam budete bavit? No, jsem rád, že se aspoň usmíváte, že vyloudíte usměv. Vy, když se usmíváte, já počítám, kolik by to stálo. No, však jasné. Jedině eurá, či české koruny, pardon. Ne, já jsem ochotný pustit větší částku, můžeme jedno dovolenou. Já jsem ochotný můžeme pustit. Můžeme se usmířit, můžeme Ježíši si tam vyhýbat. Ježíši Kriste, já normálně dostanu snad kopřivku, ne fakt, jako to já je... Já jsem odpadla. Tady ta slovní Můžete zásoba... Můžete na dovolenka s tebou jedině. Manžel versus manželka, mě to prostě úplně hrozně štve, protože já vím, že teď se na nás dívá spousta lidí, kteří takhle převracejí korunu a rozdělí se i o tu poslední korunu, jenom proto, aby ten druhý v tom partnerství se měl hezky, aby mu udělali radost. A vy tady naprosto pohrdavým způsobem řeknete před svojí ženou, před její sestrou, já pustím korunu. No. Co se stane, až skončíme tento příběh? Jak se budete chovat ke své ženě? Já si myslím, že se chovám dobře. Katastrofálně. Z pohledu zvenčí, katastrofálně. Já jsem přesvědčen, že spousty jiných žen by rádo měnilo. Co za teba? Troufám si teďka říct, že to jsem tady nikdy nezažil, ale ta převaha žen, která teďka promluvila tady ve studiu, tak... To je tady ve studiu, víte, oni potom ty peníze hodně rozhodují. Jako myslíte, že vytáhnete peněženku a každý jde? Ne, že bych vytáhl peněženku, ale vědí, co by je čekalo. Zlatá klícka. A zlatá klícka je všechno? Pro některé ženy ano. Ale nemáš život, nemáš svobodu, omezuješ ma. A to s tím synem. No tak v tom případě odejdi. Roberte, já tě mám rád, ale... Pěkně to dáváš najavo, ano. Tohle nemá co. Víte, a řešit to v televizi, to teda je úplně... Promiňte, víte, jak to na mě celý působí, ale... Aby viděli, jaký jsi sebec. Aleno, moment. Víte, jak to na mě celý působí? Jakože tenkrát na začátku na Slovensku v jedné vesničce byla jedna milá holka, která byla naivní a jeden Robert si řekl, tak tu oblbnu, tu si koupím, tu si zaplatím a zavřu ji do svý klece a ona bude poslouchat. No. Takhle to na mě působí. A najednou se tady ta dívenka stala dospělou, probudila se, protože prostě život ještě může nastartovat znovu. Chce být šťastná. Chce, aby její syn a váš syn byl šťastný. A ono se to jaksi nedaří, tak skončila v televizi. Hmm. Naše začátky byly nádherný. Vaše konce jsou teda taky nádherný. No. To jako musím říct. Z jakého pohledu? No, z ironického z mé strany. Hmm. Mám pro vás ještě jedno překvapení.
jedno překvapení, protože tady bývá zvykem, že přichází většinou ještě jeden host. Mohli byste čekat kohokoliv, tady se ocitnou kolegové z práce, nejlepší kamarádky, ve vašem případě žádná nejlepší kamarádka kromě sestry neexistuje. Existují taky milenky, které se můžou objevit. Ženy? Mohli bychom pozvat tchýni, rodiče nebo syna. Nakonec jsme poznali, nebo poznali, my jsme ho poznali, ale taky jsme ho pozvali, jednoho docela obyčejného kluka a navíc zahradníka. Přichází Tomáš. Tomáš. Ahoj. Ahoj. Co tady děláme za mnou? To je váš zahradník. Bývalý. Jak bývalý? On už skončil. Proč? Jakože je tady? No jako... něco tuším a tím si u nás skončil chlapče. No upřímně mě ani neláká být mezi takovýmhle člověkem, jako seš ty. V pořádku, no. Tak. Tak si zbalíš věci a půjdeš. Velice rád. Roberte, já malinko do toho vsunu, vy toho zahradníka možná platíte. Na druhé straně vaše žena ho najala. A jestli se nepletu, a to je taková malá drobnost a výsadní právo, vy jste jednou neměl čas, zrovna ve chvíli, kdy se podepisovala smlouva, mohla tu smlouvu podepsat vaše žena. Takže ono ještě chvíli potrvá, než jako zahradník skončíš. Ano, to je to jenom pro tvůj klid, ještě dvě výplaty dostaneš. Možná. Já vím, ty vaše konexe a ta arogance. No, Tomáši, prosím tě, my jsme tě poprosili, aby si přišel, protože mý kolegové, když na tebe narazili, tak si byl takovej zasmušilej. No, ta situace u nich není úplně valná, abych pravdu řekl. Ona je úplně blbá. Nechci být zprostý, ale řekl bych, to že... Nebylo to nebylo zprostý slovo. Byla blbá a je blbá. No, já bych to řekl trošku jinak. Aha. Každopádně ta situace je ta, že prostě, jak tady jsem už zaslechl to ze zákulisí, opravdu tam prostě ta situace je taková, že prostě Simona nemá prostě de facto žádnou volnost. Hmm. Ford musí prostě de facto poslouchat jak otrok. A jak to můžeš jako zahradník vědět? Tak asi tam třeba část něco pohled zahradě, zvenčí, ne? Třeba. No právě, že na té zahradě. Jako zvenčí, co takhle vás občas tam pozoruju, tak prostě občas to vypadá jako, že bych měl i zasáhnout, abych náhodou, aby si náhodou třeba i neuhodil. Protože kolikrát prostě to fakt ta situace tak vypadá, že prostě jí chceš uhodit. Až tak. Ano, až tak. Simona je nešťastná ze svého bohatého manžela Roberta. To manželstvo vyzerá, že je v troskách. Jsem ten, kdo zařizuje pohodlí, bezpečí. On má pocit, že potřebuje rozhodovat, že musí všechno riadit. Ještě jej povedal, že mu ani nedokázala dát zdravé dieťa. Tak to už je čo za deb***. On si na nás původně chtěl najmout tedy právníky, to musím říct. Robert si však myslí, že je všechno v pořádku a Simona přehání. Všechno má svůj řád, všechno má svůj pořádek, i účty, i kontrola v rodině, i kontrola manželky. No tak toto se už musí nějak vyřešit, to jak můžeš takto žít? Může mít na co si pomyslit, můžeme jít na pěknou dovolenou věc. S váma? To by bylo zátrest asi. Co do celého příběhu vnese jejich zahradník Tomáš? Kolikrát prostě je to fakt ta situace tak vypadá, že jí chceš uhodit. Sledujte, jak dopadnou dnešní nebezpečné vztahy. Tě peníze způsobem, jakým zarábá, narobil si veľa nepriateľov, možno dá sa. Jako, že se fakt jako, že bojí, že by se mohlo něco stát. Ano, mám strach o rodinu, mám strach o budoucnost. Není tajemství, ty máš vlastně paní Simonu rád, teď myslím v takovým tom platonickým slova smyslu, jako že prostě si ji vážíš jako ženy, není tam žádný sexuální podtext, nic takového a tobě je líto. Určitě. Že na tom tak, jak je. A ty jsi nám tam říkala ale ještě jednu takovou jako vsuvku, že jsi jednou slyšel nějaký telefonát. Jo, no, a... to na to bych zapomněl. No, určitě občas slychávám, jak prostě si volá s někým. Podle kontextu to vypadá, že to jsou nějaké ženy, nebo žena, nevím, ale... Obchodní záležitosti. No, občas ty hovory nevypadají obchodně.
jako to, co tam občas slýchávám, tak jako obchodně nevypadá. Máte milenku, Roberte? No samozřejmě, že ne. Samozřejmě nemáte milenku. Tak vy, i kdybyste ji měl, tak byste mi zapřel nos mezi očima, ale je fakt, že vlastně ta milenka mě v tomto kontextu ani tak moc nezajímá, jako... Mě spíš zajímá to, co bude. A fakt mě zajímá to, co bude. Co bude, až skončíme Proč tady... Proč se nezeptáte mé ženy, jestli nemá milence? A kedy by ho mála, prosím tě? Kam by ho zavřela třeba, jako? Do zlaté klidky. V tom vašem prospikovaným kamerovým domě si myslím, že byste poznal, že tam přiletěla moucha navíc. To je pravda, ale do telefonu ji nelezu. No do telefonu ji nelezete a jestli je to teda sex po telefonu ve virtuální podobě, no tak to je nevěra jako hrom teda v tom případě. Třeba jako nakupovat? Jakože jde nakupovat. Ano. A schází se s milencem. No, jestli se nepletu, tak Simona nakupuje většinou v případě, že jede s vaším synem na hokej, protože ty tréninky má každý den a pak ty nákupy berou společně. Ale to už jsou drobnosti, banality. Můžu se zeptat, kde je syn? Je o něho dobře postaráno, neboj se. Můžu vám říct tajemství, abyste byli úplně v klidu. Přijela vám tchýně ze Slovenska. No. Tak to v klidu nejsem. Nejste v klidu. Myslím si, že ona taky není v klidu, teda, protože jenom pro příklad, ani ona vás nemá moc ráda. Víte, já jsem strašně rád, že zrovna v tom našem dnešním povídání existuje obálka. Existuje obálka a Simono, já jsem vás připravoval na to nejhorší, co může nastat. Vy to víte. Ano. A já poprosím Honzu, aby mi tu obálku podal. Děkuji. V té obálce jsou informace, které jsou docela čerstvé. Jsou relativně čerstvé a vůbec nejsou příjemné. Musím říct, že ty informace jsou, Roberte, od policie. A ten váš příběh tady dnes večer úplně rozuzlený nebude? To mě zajímá. No, nás to zajímalo taky. Nás to zajímalo taky a my jsme chtěli, aby jsme ho předali kousek dál, aby se opravdu ukázalo, jak je to ve skutečnosti. Jaká je pravda? Co všechno se děje u vás v rodině? A my jsme ten skutečný příběh předali našim kolegům, kteří ho použili dál a naše diváci se dozví výsledek. Ten výsledek se ale dozvíte až dneska večer na našich obrazovkách, protože my jsme ho předali našim kolegům, kteří ho použili jako pravdivý příběh pro první díl seriálu doktorky Kellerové. Jak to dopadne, tak na to se podívejte.